To bychom mohli, ale... Proč za sebe necháš mluvit takového osla? Když si jenom se mnou. Jděte! To tebe se nekrne. Že není možné, abychom tady zase umřeli. Já už znova užiju. A já vám dám jinou nabídku. Poslal se za mnou. A bude se bojovat na život a na smrt. Co je to tady? Volba zbraně na to má znamenat. Že nejsme nepřátelé. To je celá myšlenka tohohle vyjednávání. Pojďte za jedno! Sedejte! Zůstal za jedno! Najděte si, aby si Bojují pěkně. Třeba by mohli stačit na vteřinu. Co jsi zač? Já jsem Kat. Kat. Co provedla? Provedla hrdelní zločin, jinak bych ji neměl. Jsem Kat, ne tvůj přítel. Kam kráčíš? Vedu jí do lesa. Kam? Mám temné jako hluboké lesa. Nočná mroda. Jaký právo? Noč chcete. Na Katovi já rozhodnu o tom, jaký bude trest. Trestem je smrt. Tak do toho lesa vstoupí, už něj nevystoupí. Nech bohové rozhodnou vývoz. A nebo jí zde na místě můžu setnout. Ale trošku se popřít. A kdo vydal ten soud, že je vina? Náčelník. Jaký náčelník? Jedný z vesnic. Já nevím, jak se jmenuje tvůj otec? Otec je náčelníkem nedaleké vesnice a rozhodl se, že se mě zbaví. Idgan. Už mu nemůže chudák přijít na jméno. Jak může přijít na jméno někomu, kdo mě chce odvrhnout jen proto, že jsem dcera? Už mě chápete s tím lesem? Takže pokud by vám to nevadilo, já mám svoji nemilou povinnost. Vytrhne mu žaludek a sní! Vezme lepku a
Jste mnou magii. Já jsem. Jste mnou Počkejte, kdože jste říkal? Tento muž! Mně jde oči přesně, ty jeho oči, ty jeho pekelné oči, ty mě budou strašně. A ty vlasy! Ano! Nekáž to! Tak králi zabil Gardistu přímo před vašima očima! To už vás na musí přesvědčit! A víte co, já bych to ukončil, nevím, ne?